Check suit. Já, prosím. Teď nějaké relief. A teď to je to, co mám sebe mít. Tutmose první a celkově dějiny těchto všech lidí jsou velice silně spojeny právě s izraelským lidem. Tady vidíme Tutmose první, jak vytváří takovýhle obrazec, kde začíná používat seta. Je to jedna z mála těch variací na toto téma. On předává moc Horusovi anebo Montuovi. Spíš to bude Horus. Tu ikonografii seta později převzal víc Ramzes, to si povíme někdy příště. No ale vidíme tady opět, válečnický bůh, Tutmose první válečník. On, kde válčil teda, ještě si můžeme říct, kde tak mohl válčit? Na východě, tak on rozšířil do Syropalestiny svoje území. A na jihu, přesně tak, do Nubie, Sudánu a ještě? Na západ, kde jsou libyjské oázy proti tamnějším kmenům. Na všechny strany bojoval. A na radu své dcery Hatshepsut, která ve svých radách byla vždycky neoblomná, začal budovat i nějaké tedy obchodní lodě. A Hatshepsut v podstatě si řekla, jo, postav tuhle ty města. Netušila v podstatě, jak se zaplejtá do celého toho příběhu, který přichází. Vidíme v podstatě, že oni vyslali posly všema směrama. Třema směrama válčili a jedním směrem obchodovali. No, takže na plné nasazení. Tady uvidíme opět. A on nechal postavit tu pomoze, první postavil pár věcí tady v tom Amonovou chrámu v Karnaku. Jo, to si někdy pak povíme, když budeme brát ten chrám. Toto je sarkofág, který pro něj nechala vytvořit Hatshepsut. Ona si ho původně nechala udělat pro sebe, napsala si tam svoje jméno. A pak, když zemřel, Tutmose první, tak se rozmyslela a místo toho ho dala jemu. Nechala vyřezat svoje jméno a napsala tam jeho. Jo, a je tam v podstatě pozůstatek i toho starého jména, což je docela roztomilý. Tak, to je sarkofág. On ho nepotřeboval... Ne, tenhle je z kamene. Ten je do kamene vypsaný. On měl vlastní sarkofág i pro sebe. Jo, v podstatě. Našli jsme jich několik, oni tam dokonce mají snad tři sarkofágy měl na svém pohřebním místě. Takže to je spíš jenom takové symbolické, jo, že mu to dala. A toto ještě teda, abychom se zmínili o Tutmose první, tak to jedle, tohle jeho obelisk postavil opět v Amonovu chrámu. Takhle krásný, špička. No a tady už vidíme jeho mumii. Vypadá ze strany a takhle zepředu. Když se podíváte tady na tu jeho mumii a na tu mumii vedle, jo, tak vidíme, že jsou si fakt hodně podobný. Jo, až pak si uvidíme, tak zjistíte, že ani je pořádně od sebe nerozeznáte. Trošičku. Jo, trošičku. Když na tom vysokým rozlišení tady na počítači, já vám to promítnu, nepoznáte moc rozdíl. Já jsem si na začátku říkal, že to jsme se splédli, to je jedno to samý, pak jsem zjistil drobné rozdíly teda. A je to právě tím, že oni byli samozřejmě otec a syn, na těch mumích to vidíme. Jiné mumie takhle podobné nejsou. Ono, člověk si řekne, no tak možná vypadají všechny se schlý mumie podobně. Ale až uvidíme ty další a další panovníky, tak uvidíme opravdu rozdíly v tom obličeji. Jaký jste? Tak, jo. Ale tak koukneme tady.